Ahoj, dneska se naučíme školku přes švihadlo. Tak mám to tady napsaný. Kdy budeme 10krát přeskočíme s nožmo, 9krát napřed pravou, 8krát napřed levou, 7krát na pravý noze, 6krát na levý noze, 5krát se skříženýma nohama, 4krát pozadu pravou, 3krát pozadu levou, 2krát pod řepu a naposled jedno vajíčko. Tak. Takže já se pokusím to odskákat. Uvidíme, jak mě to půjde. Takže 10krát s nožmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak 9krát napřed pravou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8krát napřed levou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7krát na pravý noze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6krát na levý noze. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5krát se skříženýma nohama. 1, 2, 3, 4, 5. 4krát pozadu pravou. Takže švihadlo dopředu, pravá noha vzad. Hop. Tak a jedeme. 1, 2, 3, 4. 3krát pozadu levou. Nastavit levou nohu dozadu. 1, 2, 3. 2krát pod řepu. Takže malinko pod řep. 1, 2. A na závěr jedno vajíčko, a to mi nejde. Tak. A ne? Tak ještě jednou. Zase ne. Takže já bych to musela skákat celý od začátku.